OK, takže Johnny vás vítal v dnešním videjka. Dneska se bojáme na takový malý projekt, který bych chtěl rozběhnout a myslím si, že by to bylo na místě. Pokud se podíváme na Google Map, tak jsem vytvořil vlastně podkladovou mapu PMR Social Club, kde je vlastně místo moje QTAčko, odkud vysílám. Kde to vlastně všechno začíná, momentálně nějaký portable. A díky malému formuláři, který pokud byste se chtěli přidat vlastně k PMR Social Clubu, tak budete mít malý formulář, kde si napíšete vlastně svoji volačku, svoje nějaké QTH, kde jste, nějaké info, kdy vysíláte, jaké používáte vysílačky a tak dále. A vlastně bude oranžový bod na tenhle té klasické mapě, což nemusí být jenom Slovenská republika, Česká, může být Polsko, Německo, může být vlastně celá mapa, která tady vůbec je jako podkladovka. A myslím si, že by to bylo docela dobré, protože všechny aplikace, každý chce za to platit, každé kluby jsou uzavřené, všude jsou nějací prudiči a strašní dodržovatelé nějakých radioamatérských pravidel a nevím co, a potom je potkáte na kopci a vidíte, že mají ručky, na to mají nasazené přídavné antény, návleky a batohu mají dalších 50 baofengů a všeho možného. Ale vás budou drbat po ušách a tak dále. Ten PMR Social Club je vlastně pro všechny, kteří chcou se nějak tomu věnovat. Nejenom PMRC, ale i jakémukoliv jinému vysílání v radioamatérských éterech, na všech možných pásmech. Můžou to být i Original Ham, kteří mají licenci a tak dále. Nikdo nebude nijak omezovaný. No, jde o to, že pokud vlastně nějaký Joško Mrkvička, jdeme tam ze Stropkova, se zaregistruje na PMR klubu, tak bude mít tady svůj bod a když se na něho klikne, tak vidím, jo, že má volačku, jaký má lokátor, nějaký odkaz, kdy vysílá, na kterých kanálech a tak dále. Takže pokud si budu utvořit nějaký výlet, dejme tomu, budu se chtít jít podívat na rozhlednu, jo, tak si naplánuju, kdo okolo je, s kým bych mohl pokecat, kam až se dovolá a tak dále. Jo, samozřejmě máme tady péčko jako portable, pokud si odevřu portable, tak vidím, je tady portable Baláška, máme tady hozené nějaké fotky. Dokonce tu máme krásné videjko, které natočil kolega od nás, které je opravdu úžasné. A zase je tady Johnny Hellbike, je tady nějaký lokátor, rozhledna na Baláške. A pokud někdo bude chodit na ten portable, tak se tam samozřejmě dopíše a pokud si to odevřu, tak uvidím, aha, tak na ten portable chodí 10 lidí, ten, můžu ho tam potkat a tak dále, můžeme pokecat, můžu navázat spojení a tak dále. Protože budu mít třeba portable tady na Kamenickém hradu, jo, což vzduchem je kousek, můžu pokecat a tak dále a tak dále. Takže udělám nějaký formulář, na kterém se bude to moct zregistrovat a já to vždycky hned, jak mi dojde mail z registrací, okamžitě tam ty značky dávám. A bude vlastně vidět, kdo kde je, a myslím si, že tohle to bude trošku jiné než všechny ty ostatní mapy, které jsem viděl. Další věc, pokud někdo nezná lokátor, jo, takže je lokátorová mapa, chci si teda udělat lokátor, dejme tomu tady Bardějov, najdu si, kde bydlím, dejme tomu tady někde, jo, tak mu to dá, že lokátor je KN09PH. Jo, má tady souřadnice mapy, jo, stačí mi poslat tohle z toho přesně, kde je.
A já samozřejmě dám tam ten bod, vypíšu všecko, jo, pokud se budete registrovat, je to úplně jednoduché. Všechny tyhle věci dám potom do podkladu. Co se týká facebookové stránky, vytvořil jsem, jsme to zatím tři, ale vím, jsem přesvědčený, že těch lidí tady bude spoustu, protože je to úplně na začátku. Takže tady budou různé akce, návody, tutoriály, zkušenosti, testy, unboxingy, no prostě všecko možné, co bude spojené vlastně s PMR Social Clubem a s tím, co vlastně ten Social Club má dělat, což je spájet všechny ty lidi, kteří chcou být na těch sdílených pásmech, protože PMR, nevím, kdo to vymyslel, ale PMR je personál mobil rádio, což je ručka, jo, takže všechny staničky ručky jsou PMRky pravé, jo, žádné jedno, v které ruce ju máte, pořád to bude pravá PMR, protože je to ručka. Samozřejmě nikomu nenabádám, aby porušoval nějaké pravidla a nějak dělal zlo nějakým jiným ostatním, co se týká v éteru a tak dále. Každý používá všechny tyhle staničky, tak jak všude píšou, nekupuj si Baofenga, je zlej. Proč je zlej? No, protože si ho neumí nastavit. Jo. Je to blbost, používám Baofengy hodně dlouho, používám jsem vlastně jako radioamatér už víc jak 35 let. Jo. Vysílal jsem na různých místech, i v zahraničí, dokonce i Dálný východ a tak dále. No, takže takové nějaké, že tohle to je zle. Spoustu stanic požárních využívá třeba jako PMR-ku využívají Baofengy, UVR 5-ky. Vojáci, kteří třeba nedávno byli cvičit na Lešti a tak dále, američtí vojáci používali UV5R-ky, jo, na komunikaci. Takže asi ta stanička nebude tak špatná, jak všichni křičí, jak jsou zlé a já nevím co. A Baofeng nedělá právě PMRky, pokud vlítnete na PMR. Vlastně Origoš vlastně Baofengu nebo Quanchengu, tak prodávají staničky, které jdou na půl vatu, mají pevné antény a tak dále. Co se týká Motorola, dejme tomu, musíte zmáčknout spoustu tlačítek, než si odblokujete Squelch, tak samo u Sencorky, která je strašně moc využívaná. A to hlavně z toho důvodu, že pokud to dobře nabíte baterky, tak 601 Sencorka jede na 0,75 W i víc. Jo, proto má tak dobré spojení, protože nejede na půl vatu, ale jede na 0,75. Některé se vyšvihnou i přes tuto hranici. Dávají se na to návleky, jo, prodlužují si antény. Nevím, to je, jak kdybych si prodloužil penis. Jo. Vypadá to bude pěkně, ale funkční to nebude. Ta anténa má určitý výkon a potom se to prostě zablokuje a jede to mimo frekvence a tak dále. Přelízá to do jiných pásem, ale to je vedlejší. Jo, takže Social Club je pro všechny. Chcete, přijďte, uvidíte. Lokatorovou mapu teda hodím do popisku. Kdokoliv si vytvoří si svoje místo, odkud vysílá, bude mít svůj vlastní lokátor. Jsou tady souřadnice GPS, podle kterých to najdu, když se bude registrovat. Dám mu tam to kolečko, napíše Joško Mrkvička, lokátor, jo, volačka, Joško třeba, nevím, Suchý Vrch, nebo tady Joško Kuřím, jo, nebo Kurýma, Kučín, jo, jakýkoliv, nebo Joško Bardějov, jo, i když těch Jošků tam bude spoustu. Jo, ale má tu nějaký lokátor, bude mít svoji volačku, napíše, jakou používá, jestli používá PMR-ku, jestli používá CBčko, jestli má Origo žámku, tím pádem lokátor dá vlastně originál, co používám. Jsou různé věci, které do popisu může dát odkaz na svoji stránku, odkaz na Facebook, může tam dát svůj e-mail, svoje telefonní číslo, pokud chce, že by ho mohl někdo kontaktovat a tak dále. Všechno záleží jenom na tom, co tam do toho formuláře dopíše
A to vlastně bude potom v té mapě, že když si na to kliknu, tak uvidím nejenom, že tu je Johnny Hellbike, což jsem já. Mám tady svůj lokátor, jo, mám tady odkaz, když na něho kliknu, tak mě to přesměruje vlastně na PMR Social Club, který teď tvoříme. Jo. Ale bude tam i vysílám 24/7, PMRK Channel 1.1, což je emergency kanál, takže frekvence plus první kanál PMR plus jeden vlastně subkanál, o který je na 67 Hz. Používám CBčko na 10. kanálu a tak dále. Mám to vlastně zapnuté non-stop. No, takže tady se kdokoliv kdykoliv dovolá. Pokud se podívám, dobře chystám se, chceme jít na nějaký vrch, tak uvidím tady nějaké péčka, což budou nějaké ty portably, uvidím, kdo je využívá. Dáme třeba portable někde na drenicu na vrch. Jo, všetko se dá. Jo, lokatorová mapa je to úplně jednoduché, takže není tady nic, co by nezvládalo obyčejný, normální, klasický, smýšlející, normální člověk. Podotýkám, není třeba zapomínat na vlastně Úřad pro regulaci elektronických komunikací a poštovních služeb, kteří vydali všeobecné nařízení to a to pod tím a tím článkem. Je tady, že se můžou využívat určité frekvence, které jsou sdílené, takzvané PMR kanály. To je jako když někdo řekl, že Josef je Pepík, od té doby je to Pepík, sice Pepík v kalendáři není, ale je to Pepík. Tak samo, když řekneme sdílené kanály 446, tak to všichni berou, že to jsou PMR kanály, ale PMR je osobní mobilní rádio, což je ručka, jo, ale nebudu se už k tomu vracet. Jsou tu nějaké frekvence, jo, můžeme vysílat na 500 mW, takže půl vatu. A měla by být pevná anténa, anebo anténa od výrobce, která je na staničce. Takže i když přijde někdo z kontrolního úřadu, i tak to budou brát, že prostě ta stanička má půl vatu a má vlastně anténku, která je dodána výrobcem. Je to úplně jednoduché, nikdo to nekontroluje. Nikdo to nějak neřeší, pokud někdo opravdu nevysílá na kanále, na který nemá a neporušuje tyhle ty nařízení. V Čechách je to lepší, mají víc těch sdílených frekvencí, na které není třeba vlastně povolení k vysílání a tak dále. Takže je to trošku jiné. Ale i tady se dají používat frekvence, které jsou volné a tak dále. Co se týká CB rádia, je dost na ústupu, proto by bylo dobré to zase dostat do podvědomí. Staničky, co se týká PMR, zůstaneme teda u toho označení PMR. Jsou levné, je jich spoustu. Tvrzení, že čínské jsou špatné, je zase blbost, protože dneska se všechno vyrábí v Číně. Jo. I Motorola vyrábí věci v Číně a potom si na to dává svoje logo. Motorola a tak dále, takže všechno je dneska vyráběné v Číně. A některé čínské staničky jsou dokonce lepší než určité tady, které se prodávají a on ti řekne, nekupuj si, jdeme tomu VK6 Baofenga, což je opravdu hodně dobrá stanička. Jo, kup si radši něco z Lidlu. To už fakt větší blbost jsem neslyšel. Kup si radši něco z Lidlu. Ty staničky mají hrozné antény, leze to na jiné pásma, ten, který s tím vysílá, to nevidí, protože je na kopci, vysílá, je rád, že se dovolá někde na druhý kopec, ale pokud se to hodí na měřáky, tak vidíte, co to dělá za paseku. A to, že je to Motorola, nebo že je to Sencor, tak to neznamená, že je to něco top. Tyhle ty čínské staničky jsou některé opravdu v topu. No, takže abych to neprodlužoval, dám do popisu lokatorovou mapu, dám odkaz teda na ten Social Club PMR, který jsem vytvořil. Dám sdílenou teda mapu na Google, což si odevře každý. Jo, a uvidí všechny ty oranžové body.
klasicky bude lokátor, z kterého někdo vysílá, bude tam vlastně napsané Joško Mrkvička, odkud vysílá, kdy vysílá, na čem vysílá. A pokud tady bude péčko, tak to jsou portably, na které se chodí, a nějaké info o tom portablu. Jo. Takže asi tak. Ono potom, když vylezete na kopec, tak je nejlepší, když potom potkáte takovéto Jošku Mrkvičku, který řekne, musíš nosit originální PMR, když dobré originální v úzovkách. A v batohu má 150 jiných staniček a má návleky a prodloužené antény a dlouhou dvoumetrovou anténu a nosí sebou různé bipoly a natahovací dráty a potom se chlubí, že se dovolal někde 200 km a tvrdí, že to bylo z pravé PMRky. Takových jsem potkal spoustu. Jo, takže nebudu to prodlužovat. Uvidíme, doufejme, že teda se projekt podaří rozběhnout a uvidíme kam to všecko se dostane. Doufám, že se to dostane mezi hodně lidí a konečně trošku dostaneme PMRku do trošku jiného světla. A hlavní další důvod, trošku větší osvěta PMRky, hlavně pro děti. A nejenom pro děti, protože i spoustu dospělých, kteří mají PMRky, tak vlastně neví pořádně, jak to používat a co to všechno obnáší, hlavně teda potom nějaké nastavení, software, jo, je to spoustu. Už jsem točil jedno videjko, které jsem bral ohledně nastavení. Veme si staničku, neudělá si zálohu, nastavení té staničky, kalibrace a tak dále. Přehraje software, tu kalibraci tam potom nedá zpátky. Ta stanička je úplně mimo, proto vysílá a dělá bordel. Tu kalibraci, nastavení dám zpátky, upravím si to. Jo, je to všechno tak, jak to má být. A mám tady vlastně, měl jsem tady odkaz, co se týká, když si vlítneme na YouTube, můj kanál, videa, tak třeba tady je video o tom, jak vlastně na Quanchengu, na UVK6 udělat zálohu té konfigurace. Takže já miluju ty reklamy, tyhle. Máme. Jo, jak použít program, abych si vlastně tu zálohu udělal. Samozřejmě potom můžeme načtu si konfiguraci, načtu si kalibraci, nahraju nový firmware a pak to vlastně vrátím zpátky. A ta stanička bude fungovat tak, jak má. To. Potom si nastavím různé ty frekvence, dám si pod kanály. Jo. Všecko jde, jenom člověk musí trošku bádat a trošku se pídit, proč to funguje a proč to druhým nefunguje, no, protože to asi nenastaví správně. Jo, takové, že Baofeng je zlý, nebo nedá se s ním něco dělat, je mylná informace. Takže Johnny se tu rozloučí a uvidíme se, uslyšíme se u dalšího videjka a zároveň vás zvu, abyste se přidali k nám na PMR Social Club, kde budeme řešit tyhle ty věci, návody, tutoriály, združovat lidi, kteří jsou okolo tyhle problematiky, okolo PMR, vysílání, vysílaček, výletů, možností, emergency kanálu, tak jak je pár slovenských skupin a lidí, kteří se tomu věnují, což je 1/1, jo, první kanál, podkanál 1, CTSS, které je na 67 Hz, tím pádem to nezatěžuje ten první kanál a jde to slyšet jenom, že to odevře ten squelch jenom na tu frekvenci 1/1, jo, na té frekvenci 446 0625 MHz. Jo, je spoustu hotelů, různých klubů, různých míst po Slovensku, hlavně horských, kteří tohle to odposlouchávají, takže když se někdo dostane do problému, tak prostě jsou schopni mu pomoct a tak dále. Někdo se spoléhá na mobilní telefon, no ne všude je mobilní signál a ne všichni mají uložené v mobilu telefonní čísla a bude hledat, kdo by mu pomohl a tak dále. A pokud je někdo v šoku, těžko
jo, ten mozek pracuje jinak a tak na té stanici zmáčkne jedno tlačítko a křičí o pomoc a vždycky mu někdo pomůže. Jo, takže je to trošku jiné. Takže budu se těšit. Johnny se loučí na kanále 7.3 všem. A vidíme se, slyšíme se u dalšího videjka a doufám, že se uslyšíme i v éteru. Takže 7.3 všem.